jako jediný syn měl pomáhat ve vinici. Tvůj dědeček mě všechno naučil a teď to učím já tebe. Jenže jeho to táhlo dál. Použil jsi ten dalekohled? Ano, jistě, ale stejně tam nic neviděl, protože tam nic není. Rodinný film o cestě za dobrodružstvím. Teď je to jen tvé dobrodružství. Hledání zázraků. V sobotu ve 20:15 na JOJ Cinema.